Ve vojenské terminologii se tomu říká kolaterální škody. Dochází k nim omylem, jsou vedlejším produktem střelby a bombardování. A přestože jsou nezamýšlené, jsou často horší než ztráty v řadách samotných bojových formací. Do pozice kolaterální oběti se v současném boji proti pandemii dostalo také školství. Jakkoliv mohou být školy a mnozí učitelé právem hrdí na to, jak zvládají výuku po internetu, pro mnoho žáků je tento způsob vzdělávání nevhodný anebo dokonce úplně nemožný. Dokážeme obrátit současnou krizovou situaci v příležitost ke zlepšení vzdělávání anebo hrozí nenapravitelné škody? Školy po COVID-19, ztracená generace nebo příležitost ke změně. Tak jsme nazvali další veřejnou debatu Českého rozhlasu Plus. Vítá vás Jan Bumba. Veřejná debata Českého rozhlasu Plus. A našimi dnešními hosty jsou Kateřina Konrádová z organizace Učitel naživo. Dobrý den. Dobrý den. Jiří Kostečka, uznávaný pedagog, mimo jiné také autor učebnic českého jazyka. Vítejte. Dobrý den. Karel Kovy, kovář, youtuber, který se zapojuje do různých vzdělávacích projektů. Vítám vás. Dobrý den. Lenka Krejčová, psycholožka, ředitelka Discentra Praha. Dobrý večer. Dobrý večer. A také Ondřej Lepka, ředitel sítě škol American Academy. Vítejte. Dobrý večer. Dnešní veřejnou debatu můžete nejen poslouchat, ale jak jistě už také víte, i sledovat v přímém přenosu na našem webu, Facebooku a YouTubeovém kanálu. Debata bohužel probíhá bez diváků, dodržujeme pochopitelně veškerá protiepidemická nařízení a nemůžeme tedy ani tentokrát využít přímých dotazů z publika. Nicméně posluchači a diváci mohli hlasovat v anketách spojených s jednotlivými částmi debaty a stále ještě i v této chvíli můžete posílat své dotazy a komentáře na adresu plus.debaty@rozhlas.cz. Už skoro rok se žáci a studenti učí převážně online. O svoje zkušenosti se s námi někteří podělili. Takže za mě teda měla online výuka určitě více záporů než kladů, a to hlavně z toho důvodu, že jsem teďka v 9. třídě, píšu přijímací zkoušky a známky a vzdělání je pro mě teďka hodně důležité. A při online výuce jsem se nedokázala zdaleka tolik soustředit jako při normální prezenční. Na druhou stranu jsem ale při online výuce měla mnohem více času na sebe, na aktivity, které bych normálně nestíhala, a zároveň jsem si mohla i rozvrhnout čas podle sebe. Tak musím říct, že online výuka mi spíš nevyhovovala. Sice je to pohodlnější než dojíždět do školy, stačí si jenom zapnout počítač, ale na druhou stranu jsem se toho určitě nenaučil tolik, jako bych se naučil normálně prezenčně ve škole, a zároveň mě taky štval přístup některých učitelů k online výuce, třeba že nám nedávali tolik známek, jako bychom dostali normálně ve škole. Distanční výuka mi opravdu nevyhovovala. Pro mě osobně je lepší přímý kontakt s učitelem, protože mně to přijde mnohem osobnější než přes nějakou webkameru. Více se toho naučím, více se soustředím a můžu se ptat vlastně na cokoliv, i jako přes ten internet, ale je to takový, že nikdy nevíte, kdy vám to vypadne, jestli vás ten učitel slyší, jestli vás vůbec chce slyšet, když je taky doma a v takové blbé situaci. Jediný plus na tom, že jsme měli distanční výuku, bylo, že jsme nemuseli v té škole sedět do 15:30 a jako měli jsme více času na to třeba teďka my jako maturanti dělat maturitní projekt. Tak to byla krátká anketa, musím dodat, že my jsme ji natáčeli někdy v prosinci a možná ty tehdejší názory byly optimističtější, než bychom zaznamenali dnes. Anketní otázka, kterou jsme položili posluchačům na Twitteru, zněla: ukázal rok s covidem, že školu nenahradí internet. Mám tady výsledek. Ano, tedy že se ukázalo, že škola je v tomto směru nenahraditelná, odpovědělo 65% hlasujících, ne 35%. Zeptám se teď tedy našich hostů, jestli podle jejich soudu odhalil ten plus minus rok v mimořádném režimu něco, co jsme o českém školství nevěděli. Jestli nám to ukázalo něco úplně nového. Pane Kostečko, s dovolením se obrátím na vás jako zkušeného kantora. Prosím, mikrofon. Ano, omlouvám se. Já si myslím, že se ta distanční výuka trošku demonizuje. Když to řeknu hodně lapidárně, tak mám zkušenost, já tady učím zároveň na základní škole, osmáky, deváťáky a zároveň na gymnáziu, první ročník a druhý ročník, takže mám zkušenosti s obou těchto typů škol.
A můžu říct, že pokud někdo velmi dobře studoval a poctivě studoval nebo učil se v době prezenční výuky, tak se učí teď taky. A kdo se s prominutím flákal, tak se fláká i teď. Je to možná řešeno hodně napřímo, ale je to pravda. Samozřejmě jiná věc je, že při té distanční výuce opravdu chybí ten přímý kontakt učitele s žáky. A tady určitě se všichni učitelé shodnou na tom, že ten přímý kontakt je prostě nenahraditelný. Tam jde o to, že přes tu webkameru se nereaguje vždycky úplně rychle, že jsou tam rušivé momenty a podobně, zatímco teda ten přímý kontakt samozřejmě i vizuální, že jo, když třeba nemají děti puštěné kamery a v řadě případů si je nepouštějí, tak to tam chybí. Ale na druhou stranu si myslím, že v tak zvláštní době, jakou máme, ta distanční výuka funguje. Pro učitele je to náročnější, ale od toho jsme kantoři, abychom se s tím vyrovnali. A nemyslím si, že pro ty děti by to byl nějaký opravdu zásadní problém. Pane Lepko, vy jakožto též člověk z praxe, jakožto ředitel škol American Academy, co se ukázalo podle vás, že to jde, když se chce? Tak na našich školách se rozhodně ukázalo, že to jde, když se chce. A je to samozřejmě o učitelích a o tom, jak se daný učitel chopil toho, aby udělal tu distanční výuku co nejvíce zajímavou a aby byla atraktivní. Ale samozřejmě s ubíhajícím časem dochází k únavě jak učitelů, tak těch studentů. A my třeba u nás na školách děláme pravidelně dotazníková šetření, ptáme se studentů, co jim chybí, co by chtěli změnit, co by zlepšili. A vlastně nejvíce se nám tam teď opakuje to, že jim chybí sociální kontakt a to potkávat se denně se svými vrstevníky. A to si myslím, že jakoby velká taková časovaná bomba v tom, že odtrhnout ty studenty od svých spolužáků, od toho denního potkávání se, jde ruku v ruce s tím, že můžeme zjišťovat, že třeba mají menší znalosti studenti nebo žáci, ale já tam vidím, že nejvíc ten sociální kontakt je to, co jim v tuto chvíli chybí. My se na otázku ztráty sociálního kontaktu ještě soustředíme v průběhu této diskuse, protože i mnoho dotazů od posluchačů směřovalo právě tímto směrem, třeba ohledně toho, jak to je závažné, jaké to může mít dopady, ale pro tuto chvíli ještě s dovolením zůstaňme u té původní. Jestli ten mimořádný rok ukázal něco úplně nového o našem školství, nebo jestli se třeba některé rysy prostě objevily v ostřejším světle, paní Konrádová. Tak já si dovolím reagovat na vaši otázku a mně asi nenapadá úplně nic nového, co by ten pandemický rok ukázal, ale naopak mi přijde, že zdůraznil témata, o kterých jsme viděli už předtím a mnohem více je otevřel. A to ať už pohledu rodičů, kteří nyní vidí, jak se jejich děti doma vzdělávají, jaký je obsah, objem učiva. Nebo nevzdělávají. Takže bych spíš řekla, že se naopak více ještě nasvítila ta témata, o kterých jsme viděli předtím, ať už je to teda téma obsahu, objemu učiva nebo téma nerovností. A nyní se více zdůraznila a mluví se o nich. A ještě je to také možná třetí téma, doplním téma vlastně toho kurikula. Tam vidíme zcela evidentně, že tato věc není černobílá a i zase z těch dotazů, které nám přišly, třeba pan Nehoda nám napsal, chápu, že žáci a studenti na základních nebo středních školách mohou mít s online formou problém. Avšak já, jakožto student vysoké školy, si plně chválím online formu výuku. Je srovnatelné, pokud se na to učitelé, teď budu citovat, nevykašlou. Postřeh posluchače. Kovi, zeptám se vás. Vy jakožto člověk, pro kterého je internet vlastně pracovním místem, vidíte to třeba i jako příležitost k tomu nějakým způsobem digitalizovat vzdělávání nebo posunout výuku více právě do světa internetu? To vnímám možná, jestli o tom lze mluvit takhle, jako jedno z velkých pozitiv toho všeho. České školství a obecně školství má tendenci se pohybovat, co se nějakých inovací týče, pomaleji. Tahle situace ho k tomu trošku násilně dotlačila, ale je minimálně skvělé, že si mohou jak učitelé, tak studenti vyzkoušet ty limity té distanční výuky, pochopit, že není úplně samospásná, že nenahradí plnohodnotně ve všech směrech tu výuku a ten kolektiv. Na druhou stranu je skvělé, že učitelé i žáci
nabydou nějaké zkušenosti s tím, jak distanční výuka probíhá a můžou je uplatnit potom v budoucnu. Nebude to třeba tak složité. Sám si pamatuju, když jsem studoval, že spousta učitelů měla s technologiemi a technikou obecně problémy, takže jestli se třeba tohle zlepší, tak je to minimálně jedna z těch dobrých věcí. Jen drobná poznámka a je z praxe, nejsou to jen učitelé, kdo mívají s tou technikou problémy, jsou to často i studenti. Jen aby nevznikl ten stereotyp, že ti starší učitelé mají problém a ta mladá generace nemá. Já ani nechci takhle stereotypizovat, ani to nebylo podle mě dané věkem z mé vlastní zkušenosti, ale logicky potom se dostáváme také k tomu, že rodiny jsou na tom socioekonomicky různě, některé nemusí mít dostatečné technologie, dostatečný počet těch počítačů, takže i tam se potom mohly odhalit třeba nějaké nerovnosti mezi těmi studenty. Teď prosím k té otázce sociálních kontaktů, respektive tedy jejich ztráty. A i na toto téma, jak už jsem avizoval, přišla řada podnětů od posluchačů, třeba paní Tereza Hubičková napsala, rozlišujeme různé typy generací, jako jsou generace X, generace Y, generace Z, snad už i dokonce generace Alfa. Téměř všech těchto generací se může dotýkat téma školy v covidu. Z tohoto pohledu by mě zajímalo, která z těchto generací je touto situací ohrožena nejvíce a proč? Paní Krejčová, měla byste na to nějakou odpověď, která generace nebo jaká třeba věková skupina může být nejvíce ohrožena? Já asi nedokážu říct přímo jednu skupinu, spíš mám pocit, že možná každá věková skupina a různé generace jsou ohroženy trošku jiným způsobem. Že tam ti starší, třeba když mluvíme o žácích středních škol nebo i vysokých škol, tak ti samozřejmě už jsou dostatečně samostatní a nemusí se trápit tím, že s nimi někdo musí sedět doma u počítače a že si ho sami nezapnou. Ale k jejich jako vývojovým potřebám jednoznačně patří kontakt s druhými lidmi a ty jsou teďka výrazně omezené. Takže v tomhle třeba jsou výrazně ohroženi oni. Pak zase ale máme mladší děti, které možná jsou i někdy rády, že jsou doma s rodiči a se sourozenci, ale na druhou stranu jsou hodně závislé na tom, že musí být jako s někým druhým, kdo jim pomůže, kdo jim zapne ten počítač, kdo jim umožní přístup k tomu počítači, když je víc sourozenců, tak to není vždycky úplně jednoduché. A vlastně je to nutí jako k velké samostatnosti a myslím si, že třeba v tomhle případě se jako výrazně rozevírají ty nůžky mezi tím, kde ty děti mají tu plnou podporu a možnosti a kde nemají. Určitě víc, než kdyby všichni třeba byli ve škole. Znamená to tedy, že ten letošní rok ty pomyslné nůžky, o kterých jste hovořila, ještě víc rozevřel? Já si myslím, že v mnoha ohledech ano, protože samozřejmě ten rok měl mnoho zvratů a byly momenty, kdy jsme si mysleli, že něco vypadá docela dobře a je to přínosem a po několika měsících jsme zjistili, že už to tak třeba není, protože všichni byli unavení, ale jednoznačně už na jaře se ukazovalo po té relativně kratší době distančního vzdělávání, že jsou rodiny, jsou děti, které měly velmi minimální přístup k jakémukoliv učení. A samozřejmě se začaly hledat způsoby, jak toto vykompenzovat, ale úplně bych nespoléhala na to, že to funguje na 100%. A velmi často to kompenzují vlastně jako neziskové organizace nebo různé iniciativy. Není to řešeno úplně 100% plošně. Pane Lepko, vy už jste taky hovořil o tom, že studentům chybí sociální kontakt. Myslíte, že to může vyústit v nějaké problémy? Že se prostě nenaučí v tom důležitém věku něco, co by se naučit měli právě na základě kontaktů s vrstevníky? Právě tím kontaktem s vrstevníky se naučí fungovat v kolektivu dalších lidí a naučí se vlastně vycházet s ostatními. A proto si prostě myslím, že to jde ruku v ruce s tím obsahem, to, co se naučili, nenaučili. Takže je to určitě podstatná součást toho, té docházky do školy, to, co vlastně chybí v této době, kdy je distanční výuka. Jak důležité je v tomto kontextu a poté, co tedy zazněla tato slova, aby se žáci a studenti co nejdřív vrátili do škol? Jak zásadní to je věc, abychom teď prostě jako společnost napřeli síly k tomu, aby se co nejdřív děti vrátili, paní Konrádová? Tak tato otázka je pro všechny taková velmi ožehová. Nicméně, tak jak se na to díváme my v naší organizaci Učitel naživo, tak myslíme, že je potřeba, aby se děti do škol vrátily opravdu co nejdříve, protože ty problémy, které se tady ukazují a to rozebírání těch pomyslných nůžek je opravdu velké. A abych zmínila některá konkrétní data, tak
Sice nemáme příliš dobrá data tady tuzemská, ale třeba studie zahraniční, které ukazují to, že 12-týdenní zavření školy může znamenat v důsledku pro danou zemi, je to tedy studie z Velké Británie, může znamenat pro danou zemi propad v HDP v rozsahu až 1%, tak to jsou opravdu jakoby velké ztráty, které se dají například tímto způsobem nějakou takovouto studií vyčíslit. V čem, promiňte, jak by to šlo vysvětlit, ta ztráta HDP? Tak tam jde o to, že klesají vzdělávací výsledky žáků, což se pak následně promítá i do jejich budoucího života, do jejich pracovního uplatnění, do té mzdy, kterou si vydělají a až potažmo v tom důsledku do toho HDP. Tak to mě jenom napadá jako i nějaká konkrétní studie, která se třeba objevila, ukazuje nějaká konkrétní data, jak vyčíslit to uzavření školy, jaký to může mít dopad i v důsledku na to HDP. Pane Kostečko, jaký je váš názor na to, zda je ten fyzický návrat žáků do škol skutečnou prioritou? No tak takhle, prioritou samozřejmě je, ale já jsem sem přišel vlastně za učitele. A musím konstatovat, že až do minulého týdne, kde se to trošku začalo lepšit ze strany dvou ministrů zdravotnictví a školství, tak pořád bylo jenom děti, rodiče, socializování a podobně. Já jsem neslyšel, že by někdo řekl, a co učitelé. Na jednom velmi navštěvovaném školském webu byl článek Vraťte děti do škol, vykřičník. Takhle zněl ten titulek. Takový trojtitulek. A já si nemůžu pomoct. Ano, samozřejmě, má to logiku, ale nezapomeňte, že učitelský sbor je zhruba z jedné poloviny nebo těsně pod polovinu 50+. To znamená, jsou to 50-tníci, 60-tníci, dokonce učí i 70-tníci. Takže já bych si dovolil říct, ano, samozřejmě vraťme děti do škol, to jistě, ale nejprve naočkujte učitele, vykřičník. Jinými slovy tedy, není možné to brát za tak důležitou věc, aby šlo, řekněme, přimhouřit oči nad nějakými protiepidemickými opatřeními. No tak promiňte, ale tam, kde už jde nejenom o zdraví, ale i o život, tak bych oči rozhodně nepřimhuřoval. Já potom nevolám, já se skutečně jenom ptám, aby to zaznělo. Tady končí každá legrace, jo. Teď tady máme teda britskou mutaci, jihoafrická, tady bude co by dub. A opravdu ty jsou velmi agresivní. A jak říkám, dokud nebudou opravdu naočkovaní učitelé, tak je to prostě hazard. My samozřejmě nastoupíme, protože je to naše povolání, je to naše povinnost. Ale já už mám mezi svými kolegy několik, kteří ten covid chytli a ten průběh, a to byl teda ten původní covid, a ten průběh byl velmi dramatický. Byli to padesátníci. Čili znovu volám, ano, vraťme děti do škol, my učitelé s nimi chceme mít kontakt, ale zároveň, ať se nám nikdo nediví, že chceme taky mít aspoň jakousi, když ne jistotu, tak jako naději, že nás to nesklátí. Kovy, jak vy se díváte na onu socializační úlohu školy, pokud zase mladá generace žije do velké míry na internetu, je to její přirozené prostředí, ale je to i pro tuto generaci tedy důležité setkávat se fyzicky s vrstevníky? Samozřejmě a tahle situace je toho, věřme, dobrým důkazem, že si to můžou vlastně na vlastní kůži vyzkoušet, kdy najednou možná zjišťujeme, že ten čas na sociálních sítích, kterého najednou máme mnoho, nedokážeme ani pořádně využít, nebo už se nám protiví a nejradši bychom se zase potkali s našimi kamarády. Já sám to zažívám a dlouho to zkoumám tím, že natáčím přes 8 let a vztah s řadou fanoušků mám takzvaně parasociální, to znamená takhle na dálku, tak sám na vlastní kůži zjišťuji, jaké jsou tam limity a velmi rád proto na pozvání jezdím třeba po různých debatách a snažím se s těma mladýma lidma za normálních okolností potkávat co nejvíce. Protože ten osobní kontakt je sebelepší sociální sítí, sebelepší službou, sebelepším Zoomem nebo Meetem prostě nenahraditelný. Myslí si Lenka Krejčová, že ta absence kolektivu může mít vliv i na sníženou motivaci dětí? Učit se, že prostě nemají to přirozené soutěžní prostředí?
Určitě bych ani neřekla, že to musí být soutěžní prostředí, ale prostě nějaké prostředí, kde jsou zvyklí pracovat. Já jsem to řešila mockrát třeba i se svými klienty, kdy jsme nastavovali podmínky, jak se budou doma učit, protože prostě doma jsou zvyklí na něco jiného, na jiné fungování. A vlastně občas jim pomáhalo už jenom to, že jsme se dohodli, že rodiče si sednou k vedlejšímu stolu a taky budou pracovat, aby oni viděli, že se tam taky něco tvoří a pracuje se. Protože jinak pro ně bylo strašně náročné zasednout a skutečně něco začít dělat. A je to prostě, do školy se chodí, abychom se tam něco učili, je tam nějaký režim, nějaký systém práce a i to pomáhá k tomu, abychom jako fungovali. Mám to i na základě osobního pozorování a osobního zjišťování, že řada studentů i těch velmi dobrých, kteří neměli žádné problémy s prospěchem, jakoby začala dělat jen to naprosté minimum. Jakoby začali dělat jenom to, co tak jaksi úplně postačuje na to, aby prošli. Rozhodně si neberou žádnou práci navíc, nějaké dobrovolné semináře nebo práce a tak dále. Jak je to možné vysvětlit, paní Krejčová? Ona už je to hrozně dlouhá rutina taky. Každý den sednou k tomu počítači, dívat se jenom do toho monitoru. Mě minulý týden jeden můj 18-letý klient, člověk by si myslel, že to je, že je to dospívající, který žije na sítích, že je spokojený s moderními technologiemi, umí je využívat a říkal, já už ten počítač nemůžu ani vidět. Já na něm sedím od rána do večera, ještě měl zrovna karanténu, takže nemohl fakt ani jít ven a říkal, já se těším, že půjdu ven na procházku, což by člověk možná ani nečekal od kluka v tomhle věku. A zároveň vlastně mám zkušenost s našimi žáky ze 4. třídy, kteří začali vyloženě ztrácet chuť se učit. Bylo to na nich vidět, že ten elán je postupně po tom novém roce opouštěl. Vlastně strašně pomohlo, že jsme úplně jako změnili systém a najednou jsme na týden, dva jako začali se věnovat úplně něčemu jinému. Vykašlali jsme se na češtinu a matematiku ve škole a začali jsme s nimi řešit víc nějaký projekt. Změna zaběhlé rutiny může pomoci. Určitě to pomohlo v tenhle moment. Paní Konrádová, myslíte, že se to, o čem teď byla řeč, ta třeba ztráta motivace u některých studentů může pak projevit nějakým významným způsobem ve výsledcích? Já bych možná nejdřív doplnila nějaká konkrétní čísla, která se týkají té motivace, protože my jsme v Učiteli naživo vydali v lednu společně s Ministerstvem školství a SPAC Research ministudii, která se věnuje právě motivaci dětí v době pandemie. A z té se ukazuje, to tedy studie pohledem rodičů, a z té se ukazuje, že 50% rodičů vlastně říká, že neví, co jejich děti motivuje, anebo si myslí, že vlastně v téhle době nemotivuje už nic, že opravdu to učení na dálku trvá tak dlouho, ty školy jsou zavřené opravdu velmi dlouhou dobu a pro ty děti je to velmi obtížné a zároveň tedy tak toto hodnotí i jejich rodiče, kteří jsou s nimi v tom každodenním kontaktu a vidí, jak oni tu školu zvládají nebo nezvládají. A zároveň i v tom posunu oproti těm předchozím pololetím, kdy byly školy zavřené, ty rodiče hodnotí asi z 80%, že opravdu ten pokles motivace i oproti těm předchozím obdobím je velmi výrazný. Pane Kostečko, máte třeba nějaký svůj recept, jak ty děti, nebo možná už to nejsou děti, mladé lidi udržet v tempu, udržet motivované tak, aby se učili? No, tady musím říct, že ta distanční výuka je skutečně trošičku problematická, protože nedílnou součástí motivace je vlastně pedagogický projev toho učitele. To znamená to, jak vystupuje ve třídě, čili tam jsou i mimoverbální projevy a tak dál, dokáže upoutat. Ale já jsem se zabýval motivací tady i teoreticky hodně dlouho, a nevidím v tomhle tomto velký rozdíl mezi distanční a prezenční výukou. Prostě ta motivace, buď ten učitel umí motivovat, umí vysvětlit, proč určité učivo probírá. Možná je to těžší. A nebo ne. V této době, nebo není? Prosím, jestli to není těžší v této době pro kantory? No já myslím, ne? Že v tomhle tom ne. Jako já jsem češtinář, angličtinář, čili když tady zopakuju věčnou otázku, k čemu jsou jazykové rozbory, tak na tohle jsem musel odpovídat i při prezenční výuce a musím i při distanční. Já si myslím, že ta motivace prostě je v podstatě stejná. Znovu, jak říkám, ti žáci, kteří se nenechali motivovat, a věřte mě, že bohužel jsou žáci a studenti, které ani nejlepší motivace prostě nepřesvědčí, že se mají učit. No tak ty těžko namotivujete teďka distančně.
A ti, kteří motivovaní jsou sami od sebe, no tak ti jsou motivovaní taky. Musím ovšem teda připustit, že ano, to, co jste tady říkali, to jsem konstatoval malinko, že začínají volit cestu menšího odporu. To znamená, vlastně dělají to minimum, které je nutné. Třeba deváťáci se učí na přijímačky, ale fakt je, že malinko vypouští třeba to, co opravdu jako v té chvíli nevidí, pragmaticky to nevidí jako nějak zásadní. Jestli můžu ještě jedna věc, vy jste vlastně tu původní otázku položil v tom smyslu, co ukázala distanční výuka ve srovnání s tou prezenční. A mě napadla jedna taková věc, hodně se o ní mluvilo už dávno před covidem. A myslím si, že tady to ukázala, že by možná byla ideální výuka kombinovaná. Řeknu příklad, 3 dny prezenčně v týdnu a 2 dny distančně. A že tahle kombinace by mohla fungovat, že by ty děti prostě 2 dny byly doma, učili by se z domova, mohli by si rozvrhnout svůj čas, tak jak to dělají teď, a dejme tomu teda nějakou část, říkám, 3 dny by byly ve škole. Ale tohle si myslím, že jako ta distanční výuka ukázala, že by to mohlo fungovat, že ona funguje, ale ano, musím souhlasit s tím, že už je to hodně dlouho teda. To ano. Posloucháte veřejnou debatu Českého rozhlasu Plus. Našimi hosty jsou Kateřina Konrádová z organizace Učitel naživo, Jiří Kostečka, pedagog a autor učebnic českého jazyka, Karel Kovy-Kovář, youtuber, Lenka Krejčová, psycholožka, ředitelka Discentra Praha a Ondřej Lepka, ředitel sítě škol American Academy. Připomínám, že své dotazy můžete stále posílat na adresu plus.debaty@rozhlas.cz. Posloucháte veřejnou debatu Českého rozhlasu Plus. Navážeme do velké míry na to, o čem teď byla řeč. Častým předmětem debat týkajících se vzdělávání v době pandemie je rozsah učiva, které musí žáci a studenti zvládnout. I samotní učitelé často říkají, ano, zredukovat by se to mělo, ale ne v tom předmětu, který učím já. Bývalý ředitel společnosti ČES Martin Roman, který je dnes mimo jiné majitelem gymnázia PORK, má i další vzdělávací aktivity, měl na toto téma následující úvahu. Snaha naučit více vede k tomu, že nenaučíme téměř nic. Naše operativní paměť pojme na jednou 3 až 8 informací. Ta dlouhodobá je nekonečná. Abychom ale dokázali něco do té dlouhodobé paměti uložit, musíme informaci 5 až 6krát aktivně použít, a to pokaždé s časovým odstupem. Optimálně v krátkém testu znovu po týdnu, po měsíci, po 3 měsících, po roce a po 3 letech. Test nemusí být známkovaný. Studenti se snaží podobně, i když si pak test vyhodnotí sami. Je to jako s křížovkou. Máme radost, když se nám ji podaří vyloštit. To samozřejmě není možné při současném množství informací, které se snažíme odučit. S výsledkem, že jediné, co si děti pamatují z dějepisu, je vydání Zlaté bůly sicilské v roce 1212. Bohužel už téměř nikdo neví, proč byla důležitá. Proč bychom ale měli v době Google vůbec něco vědět? Právě proto, že naše operativní paměť je velmi omezená. Teoreticky nemusíme vědět, kolik je 8x8. Můžeme to spočítat jako 8x2x2x2. Ale zabere nám to velkou část operativní paměti, která nám pak chybí pro složitější operace. Bohužel platí, že abychom mohli počítače porazit, tak si musíme část jejich schopností osvojit. Bavíme se ale o velmi malé části toho, co se učitelé dnes pokouší studenty naučit. Tak to byl podnikatel a filantrop Martin Roman. My jsme v tomto duchu položili i další anketní otázku posluchačům přes Twitter. Ta zněla: jsou čeští žáci a studenti přetěžovaní? Musím říct, že mě osobně výsledek trochu překvapil, protože ano, odpovědělo 25% hlasujících a ne 75% hlasujících. S dovolením se zeptám i vás takhle anketně a poprosím jenom skutečně jednoslovnou nebo jednovětnou odpověď. Jsou podle vás čeští žáci a studenti přetěžovaní, pane Lepko? Já si myslím, že co se týče obsahu učiva, jsou přetěžovaní. Paní Konrádová? Mám se vyjádřit stručně, tak spíše ano. Jiří Kostečka? Ne. Lenka Krejčová? Z hlediska množství údajů, které si mají pamatovat, rozhodně ano. A vy? Souhlasím, ano. Jsou přetěžovaní. Je tedy nějaký rozpor v tom, kolik se toho musí čeští žáci jaksi naučit a kolik toho doopravdy vědí?
potom COVID, co myslíte? Asi, jak padlo v tom příspěvku před chvílí, doba kolem nás se mění. Mnoho věcí můžeme najít a nepochybně se shodneme na tom, že je potřeba nějaké základní znalosti a informace mít. Ale spíše, co v dnešní době a pro dobu budoucí především bude důležité, bude to naučit studenty hledat, rozpoznávat zdroje, rozpoznávat, odkud čerpat informace a kde je najít. Spíše, než se snažit, aby si memorovali do hlavy stovky stránek učebnice dějepisu. Takže za mě je to spíš o nějakých schopnostech a dovednostech, které se často skloňují na úkor možná nějakého až nabobtnalého faktologického objemu těch informací, které se do nich občas školství snaží narvat. Pane Lepko, jak to řešíte vy na American Academy, ten konflikt, pokud to vidíte jako konflikt mezi tím objemem učiva a tím, že spousta informací se dá dohledat, netřeba je nosit v hlavě? Já jsem na tu vaši otázku zareagoval spíš s tím, že se asi 17 let pohybuju ve školství, že jsem prošel jak státními, tak soukromými školami a to přetěžování vidím spíš v tom českém školství. My učíme trošku jinak a snažíme se, abychom studenty nepřetěžovali, aby se učili, jak se říká, pro život, aby tu práci, kterou dělají, věděli, proč ji dělají, aby se učili spolupracovat, aby dokázali odprezentovat své výsledky, tak jak říkal Kovi, aby uměli pracovat s informacemi, třídit je, vyhodnocovat, co je relevantní, nerelevantní. Takže je to asi otázka vždycky konkrétního typu školství. Takže spíš si myslím, že české školství, studenti, žáci na těch českých školách přetěžovaní jsou. Pane Kostečko, vy jdete proti proudu. Vy říkáte, že nejsou. No jak vidíte, tak na té anketě tak nejdu. A to je pravda vlastně. Ano, myslel jsem proti proudu zde přítomných debatérů. Víte, on ten učitel z praxe to opravdu vidí trošku jinak při vší úctě. Vemte si třeba matematiku. To je známá věc, matematikové teď debatují a jednoznačně říkají, že látka, která se dřív běžně učila v 8. v 9. třídě v matematice, se dnes neučí ani na střední škole. Takže jaké přetěžování, například v matematice. Ta matematika středoškolská šla naprosto tou cestou, po které aktivisté volali. Ovšem matematikové z toho šedivějí. A kde myslíte, že se to vzalo, tedy ta diskuse a to a možná i poměrně široké přesvědčení, že děti jsou přetěžovány ve škole? Já v tom bohužel opravdu vidím vliv některých neúplně rozumných aktivistů, kteří z důvodu, které nechápu, mluví do školství, co pak ať mluví do školství, ale ať nemluví do didaktiky a do toho, co a jak se má učit, pokud to nejsou pedagogové. A to oni nejsou ve většině případů. Já můžu za svůj obor třeba říct, že se nám podařilo za posledních 15 let dramaticky, opakuju dramaticky, zredukovat učivo literární historie. To znamená takové to narodil se, napsal, umřel, telefonní seznamy a podobně. A podařilo se nám prosadit spíš jako orientaci na četbu, než na literární historii. Když se podíváte do rámcového vzdělávacího programu, tak tam najdete pro střední školy, teď budu mluvit o střední škole, tak tam najdete v podstatě jedinou větu. Žák se orientuje v základních literárních směrech a vývojových cyklech literatury. Co tam do toho potom ten učitel dá ve školním vzdělávacím programu? To je jednoznačně na něm. Pokud ten učitel tam narve opravdu od národního obrození po Nerudu 25 autorů, tak to podle mě dělá špatně. Tam se mají vybrat dominanty, tam se mají vybrat nejlepší autoři nebo evropsky významní autoři a ten zbytek se nic nestane, když se neprobere. Takže tohle se třeba povedlo v češtině. Takže já si opravdu nemyslím, že minimálně to, co vím od kolegů matematiků v matematice a v české literatuře, že by byly přetěžováni. Ostatní předměty nemůžu říct, třeba dějepis tam jako nemám aprobaci a nemluvil jsem o tom. Paní Konrádová, vy, pokud jsem správně četl, máte zkušenost z Finska, které má světově uznávané školství, světově obdivované školství. Jak tam hledali a našli nějakou společenskou shodu na tom, co a jak učit? Tak já, jak jsem říkala v úvodu, ta pandemie tady u nás v České republice ukázala vlastně to, co se děti učí a to, jak je to množství velké a spíš
se ukázala trošku ta problematika toho, že to vzdělávání, které tady v Čechách probíhá naživo, se nedá jedna ku jedné překlopit do toho online vzdělávání, takže podle mě na tom se více ukázal trochu ten paradox vlastně toho, kolik množství učiva jsme nyní schopni vlastně odučit. A jenom abych se vrátila zpátky k té vaší otázce, která se teda týká Finska, tak třeba teď v době pandemie oni jsou velmi dobře schopní pracovat s učitelskými sbory a ty učitelské sbory jsou zvyklé spolupracovat, sdílet si věci, dávat si zpětnou vazbu, velmi dobře komunikovat, takže i v době té pandemie se dokáží zasoustředit na tak důležitá témata, vybrat to jádrové, to, co je důležité, sdílet si vzájemně inspiraci, dávat si podporu. Takže to si myslím, že jsou ty klíčové prvky, o kterých je potřeba se bavit a které se snažíme uplatňovat i v našich programech Učitele naživo. Musím se zeptat Lenky Krejčové, jakožto psycholožky, co vlastně dělá s naší duší a hlavně teda tou dětskou duší, pokud uvažujeme o té velké změně, že namísto toho něco se naučit, třeba memorovat, se posuneme k tomu, že když si to všechno můžeme najít na Google. To myslím si, že bych nerada bych jako hlásala, že se něco takového dá udělat, jo, protože nemůžeme si najít všechno na Google, nevíme, co tam hledáme a ty informace jsou tam zmatené, jich tam strašně moc, jo. Ale myslím, já trošku zareaguju na to, co jste říkal, i když jinak než jako odpovědí na tu otázku, protože vy jste říkal, co udělá s dětskou duší, když místo naučit se něco namemorovat. A já mám pocit, jako z psychologického hlediska, tohle to je jako dramatický rozdíl, který mám dojem, že se jako ve školství pořád zanedbává. Omlouvám a dovolím se za si nepřesnost termínu. Ne, to je v pořádku, protože takhle to funguje. Takhle jako ta laická řeč se tímhle způsobem jako šine. Já si dovolím zareagovat vlastně i na Kateřinu Konradovou. Já nemám přímou zkušenost z Finska, ale snažila jsem se studovat literaturu a kurikulum ne finské, ale kurikulum budoucích učitelů na vysokých školách. A co mně přijde strašně zajímavé z pohledu právě psycholožky je to, že změna finského systému spočívala mimo jiné v tom, že se změnil způsob vzdělávání budoucích učitelů. A mnohem větší důraz se začal klást na to, ne jak učit, ale jak se učí žáci, abychom porozuměli, co se děje v jejich hlavách, co se děje s informacemi, když k ním přicházejí, abychom chápali, jak jim pomoct porozumět a chápat souvislosti, protože tohle já pokládám za klíčové a v momentě, kdy někdo řekne, musí se toho odučit tolik nebo tolik, tak mně přijde, že zapomínáme na ten proces, který se děje na té druhé straně u těch žáků, že mluvíme jenom o tom, co se děje na straně učitelů. Jiří Kostečka přikyvoval v tom momentě, když byla řeč o vzdělávání učitelů, ano, pochopil jsem to správně. Tak, přesně tak, já tohle to podepíšu okamžitě. Tam se musí začít, samozřejmě to neznamená, že se nebudeme věnovat dětem v tomhle, ale opravdu Finové, a to určitě potvrdí i kolegyně, Finové na to šli prostě tak, že začali od učitelských sborů. Samozřejmě pak se na to navázaly další věci, změna kurikula a tak dále, ale prostě učitel ve Finsku, když vůbec nebudu mluvit o finančním hodnocení, tak on má určité postavení, on má určitou pozici ve společnosti i u rodičů, a to proto, že oni prostě těm učitelům důvěřují. A důvěřují těm učitelům proto, že ti učitelé byli pro to svoje povolání perfektně připraveni. Oni se prostě 10 let, Finové, opravdu 10 let se věnovali tomu, aby vytvořili kvalitní pedagogický sbor v celé zemi. A tady ještě jedna věc, která je známá o Finsku. Tam je úplně jedno, na které škole to dítě buď studuje, nebo kam chodí, nebo kde se učí. Ať je to za polárním kruhem, nebo ať je to v Helsinkách, nebo na nějakém malém městě, ta kvalita, ta minimální, ale ona je na naše poměry velmi vysoko samozřejmě, ale ta minimální finská kvalita je zaručena v každé škole. To u nás bohužel není. Co ta otázka, která už taky párkrát zazněla, nebo téma, které párkrát zaznělo v průběhu této diskuse, společenské postavení učitelů. Já jsem osobně zažil rodiče, kteří pokládali učitele za jakési subdodavatele, u kterých mají objednanou dodávku vzdělání a jejich právo je prostě jenom zkontrolovat, jestli ta dodávka byla splněna. Musí se změnit tohle? Musí se změnit prostě vůbec pohled na kantory, na to, jak jsou důležití ve společnosti? Pane Lepko? Myslím, že to chce čas, protože tak, jak tady bylo zmíněno, tak vlastně
učitelé často jsou bráni jenom jako dodavatelé toho vzdělání, tak jsem se setkal v minulosti s tím, že rodiče berou učitele jako někoho, koho si platí vlastně ze svých daní, což tedy je ne úplně asi ideální. Nicméně všechno to asi souvisí s fakultami a s tou přípravou učitelů. Já jsem studoval v roce 2000 a když potkám teď nové kolegy, kteří končí fakultu, tak je učili stejní lidé jako mě a bohužel přichází z té fakulty se stejnými nešvary, se kterými třeba člověk opouštěl tu fakultu. A až teprve potom během praxe zjistil, co funguje a nefunguje a co je potřeba změnit. Takže je to opravdu o toho začít u těch učitelů, u přípravy učitelů a pak postupně to bude chtít prostě čas, než dojde k tomu, že učitel získá zpátky nějaké postavení, ke kterému budou ty rodiče vzhlížet. Kovi, co myslíte, jaká je prestiž kantorů, kantorského povolání u mladých lidí? Já jsem rád, že jsme na cestě k tomu, aby se doufejme do budoucna zlepšovala, ať už jsou to platové podmínky, které můžou v první řadě přilákat ty, kteří by jinak učit nešli. A s tím samozřejmě přesně spojeno to, že to asi nebude úplně rychlý proces. Já musím souhlasit s panem Kostečkou. My jsme natáčeli dokument, kde jsme se snažili zjistit, proč se na českých školách často nedojde k moderním dějinám, jestli je to obsahem výuky nebo tím, že jí je moc. Došli jsme k tomu, že ve výsledku skutečně záleží na dané škole a daném učiteli, jestli je schopný si prosadit svoje školní vzdělávací programy, jestli to je schopný překlopit z toho rámcového vzdělávacího programu. A ta svoboda je poměrně velká, ale ten učitel ve výsledku sám musí být motivovaný a musí vědět, jak k těm žákům přistoupit. A pokud se zlepší samotná ta výuka těch učitelů a budou z těch pedagogických fakult vycházet připravenější nebo budou možná lépe počítat s tím, co tahle doba nabízí a budou vědět, jak toho využít, tak to je minimálně první velký krok k tomu, jak se může situace zlepšit. Ten můj dotaz trošku víc směřoval ale k tomu, jak mladí lidé podle vašeho soudu a podle toho, jak s nimi hovoříte, jak oni se vůbec dívají na učitelské povolání? Více mladých lidí chce být youtubery nebo učiteli? No, to je vždycky tahle generalizace těžká. Asi bude záležet na konkrétním učiteli. Já sám můžu říct, že ať už vzpomínám na gymnázium, ať už na základní školu nebo výšku, tak byli tam kantoři, kterých jsem si vážil, ať už za to, jak nám přistupovali, nebo co nás dokázali naučit, i že měli třeba přirozený respekt. A byli ti, kteří, na které nevzpomínám rád a myslím si, že nepracovali dobře se třídou a kolektivem a možná nepodporovali to, aby zdravě fungoval nebo aby se ti žáci vůbec něco učit chtěli. Takže opět se dostávám k tomu, že záleží na každém kantorovi. Kateřina Konrádová chtěla reagovat? Já jsem chtěla jenom doplnit, že určitě bych potvrdila, že jak učitelé, tak ředitelé jsou těmi klíčovými aktéry, kteří mají ten největší dopad na učení a na výuku těch žáků. A zároveň si myslím, že to jsou dvě velmi propojené kategorie. Ta kvalita pregraduální přípravy a i to, jak vlastně vypadají rámcové vzdělávací programy a jak se s nimi pracuje. Protože myslím si, že tyhle ty věci by měly být učeny už v rámci pregraduální přípravy, aby učitelé, když nastoupí do praxe, věděli, co to jsou rámcové vzdělávací programy, uměli s nimi pracovat, pracovali s nimi vhodným způsobem. A zároveň je tam určitě i nějaký prostoru těch rámcových vzdělávacích programů je upravit, udělat z nich více podpůrné materiály, aby opravdu byly funkční pro ty učitele, nabízeli jim vzdělávací zdroje a další podporu. A nebyl to pro ně jenom papír, kde jsou vypsány kompetence a to, co žák má docílit během studia. Ale aby opravdu byly nějakou funkční oporou pro ty učitele a nabízeli jim. Paní Krejčová, myslíte si, že se ta debata o tom objemu a obsahu učiva dá nějak objektivizovat, nebo vždycky bude záležet na nějakém osobním pohledu, osobním přesvědčení, osobní zkušenosti? No, já bych možná zmínila vlastně to, co tady zatím nepadlo, že to, o čem my tady debatujeme, už nějak reflektuje i strategie 2030, která vlastně uvažuje o změnách toho kurikula v budoucích desetiletích a kde vlastně se přesně hovoří o tom, že je trošku zapotřebí vést více žáky k přemýšlení o těch informacích a k hledání těch souvislostí, než k tomu jako faktografickému memorování, které vlastně vůbec není skutečným učením se. A já myslím, že v momentě, kdybyste udělali anketu a začali se ptát, kolik si člověk pamatuje na jakékoliv téma ze školy, tak bychom viděli, jak vlastně to memorování jako v mnoha ohledech bylo jako zbytečné. Ještě bych se ovšem rád doptal na to, a teď zase nevím, jestli použiju správný termín memorování, anebo učení na spaměť, jestli to je to též, protože četl jsem jakousi studii, nevím, jak byla
významná, ale že třeba učit se básničky na spaměť vůbec není špatné pro rozvoj paměti, ale i osobnosti. Ono totiž memorování vlastně je opravdu jako zapamatování si a to není učení. Jako učení se vlastně není učení se na spaměť až na takové výjimky, jako je třeba básnička nebo písnička, nebo herci se říkají, že se učí text, když se učí text, který budou doslova reprodukovat. Ale no a je to dobré pro děti, teda, když se učí básničky na spaměť? Jasně, když se učí básničku, tak to má trošku nějaký jiný systém, jiný řád. Je to něco, co je nějakou součástí vlastně toho, že se i trénuje paměť, ale že se rozvíjí slovní zásoba, že to pracuje s fantazí, protože je to básnička, je to nějaký jako pro vlastně literární žánr, je to nějaký produkt literární. Učí se mluvit a vyslovovat také. Tak. Ale v momentě, kdy se má učit nazpaměť letopočty nebo seznam nebo definice, které se učí nazpaměť, to se neučí právě. To je takové, že my říkáme laicky učí se, ale ve skutečnosti si jenom pamatuje. Jo, a učení se a pamatování jsou určitě jako velmi vzájemně provázané procesy, ale není to úplně totéž. Myslím, že je hrozně důležité jako nad tím taky takhle jako uvažovat, že to učení se znamená mnohem víc chápat souvislosti, porozumět, vědět, jak s těmi informacemi mám dál pracovat. Když si něco zapamatuju, tak to ještě neznamená, že to umím použít adekvátně, když to je na místě. Zůstáváme u té otázky, co tedy učit a co případně vynechat. Velkou otázkou, velkým tématem, jak si na rozhraní mezi školou a rodiči je, nakolik škola má jen a pouze vzdělávat, anebo zda má taky vychovávat. Je na to nějaká jednoznačná odpověď? Pane Lepko. Asi by to mělo být v nějaké rovnováze, protože samozřejmě škola nemůže nahradit výchovu, kterou dávají dětem rodiče, ale zároveň se škola jako velkou měrou podílí na tom, co z takového žáčka vyroste. Třeba první stupeň základní školy, ten učitel je jako velký ovlivňovatel toho, jak to dítě funguje dál, je pro něj vlastně takovým bohem, kterému věří a ten učitel ho dobrý učitel ho dokáže namotivovat tak, že děti chodí do školy s radostí a s radostí se učí. Takže tam třeba ten výchovný prvek toho učitele vidím jako zásadní, ale určitě výchovný prvek najdeme i na středních školách, kde samozřejmě záleží na tom učiteli, jaká je osobnost a jak se umí přiblížit těm studentům a jakým způsobem za ním jakoby v uvozovkách jdou. Paní Konrádová, není ten trend, nebo nebyl v posledních letech, ale právě spíš opravdu k tomu, aby škola zastávala prostě tu vzdělávací funkci a výchova by spíš měla zůstat jen a pouze na rodině? No, já bych souhlasila s kolegou, že obě ty funkce musí být v nějaké rovnováze a přiznám se, že zároveň tady tu výchovnou rovinu chápu trošku možná jiným způsobem, spíše jako nějaké vštěpování hodnot, ať už se jedná o nějakou komunikaci, spolupráci, řešení konfliktů, tak to chápu spíše tady v této rovině, než jako nějak velmi kázeňsky, nebo jak to říci. Já s dovolením doplním ještě jeden rozměr, protože covidová doba odhalila v české populaci taky třeba obrovské množství lidí věřit naprostým bludům. Do jaké míry může škola v tomto směru tedy vzdělávat, ale taky vychovávat k nějakému racionálnějšímu přístupu? Kovi, co myslíte vy? Při natáčení dokumentu jsem byl svědkem jedné skvělé hodiny dějepisu. Byla to dvouhodinovka, která měla žáky naučit o vzniku Československa. A učitel jí začal slovy, že si velmi dobře pamatuje, jak jemu na základní škole říkali o vzniku Československa, že tam padla věta, že všichni jásali. On se rozhodl to podat trochu objektivněji a rozmístil po třídě 8 různých výpovědí. Fiktivních lidí, ale na základě faktických poznatků z té doby, kdy se tam vyjadřoval příslušník sudeckých Němců, Žid, Čech, Slovák. Každý měl trochu jiný názor na vznik Československa. Žáci byli rozděleni do skupin a měli společně vytvořit článek pro zahraniční New York Times.
Takže se nejen v té hodině naučili o tom, jak vzniklo Československo, ale zároveň se naučili, že existuje více zdrojů, více názorů, že musí být schopni vybrat, posoudit a potom z nich vytvořit nějaký konkrétní celek. A to najednou je dvouhodinovka, ze které si ten žák skutečně neodnáší jenom na memorované datum, jméno, ale i nějakou schopnost. A to mě velmi inspirovalo. Schopnost kritického myšlení? Schopnost práce s více pohledy na věc, schopnost rozlišit, že ani kodifikovaná historie nemusí být černobílá, spoustu zajímavých věcí. Pane Kostečko, jestli to správně poslouchám, tak zase se ale vracíme k té ústřední roli učitele. Jakým způsobem dokáže vlastně tu věc pojmout nebo představit studentům? No takhle, jestli se bavíme pořád ještě o tom poměru vzdělávací a výchovné práce. Ano, prosím. Tak já bych byl velice opatrný v té výchovné roli učitele. Protože já jsem naprosto přesvědčený, že opravdu rozhodující subjekt, jak se říká, ve výchově dětí je prostě rodina, rodiče a širší rodina. A myslím si, že učitel ano, vychovává, ale že by to neměl dělat přímo nějakými intervencemi, ale měl by to dělat nepřímo svým chováním, svým vystupováním, tím, že když hraje se třídou fair play, tak lze očekávat, že naprostá většina žáků bude taky se k němu chovat fair. A že když je důsledný, tak teprve potom může důslednost vyžadovat od svých žáků. Čili spíš bych řekl, že učitel spolu vychovává nebo pomáhá rodičům vychovávat dítě svým osobním příkladem a přístupem. Byl bych fakt velmi opatrný k nějakým přímým intervencím, to už bych nechal právě spíš na psychologii. Lenka Krejčová chtěla něco dodat? No, jednak vlastně přímo ve škole se tomu říká takzvané skryté kurikulum, které mluví právě o tom, že se děje něco víc, než jenom to učení se ve škole a že vlastně ta škola a to prostředí školy opravdu působí na děti a dospívající. Myslím, že k tomu je strašně důležité si uvědomit také fakt, že děti a dospívající a zejména třeba dospívající vlastně tráví ve školním prostředí a školou jako takovou větší část svého dne. A když my jsme dělali jeden projekt se středoškoláky a mluvili jsme s nimi a vedli jsme s nimi diskuze, tak někteří se skutečně vyjadřovali v tom smyslu, že se svými spolužáky a se svými učiteli tráví víc času než se svými rodinnými příslušníky. Protože to byli třeba středoškoláci, kteří dojížděli do té školy, takže opravdu večer se sešli na hodinu, na dvě s rodiči a se sourozenci, ale se spolužáky strávili třeba 7 hodin ve škole, pak přišli domů a ještě zase mysleli na tu školu, protože se do ní museli učit. A to je teď úplně jinak. No, teď je to, no, ale pořád na tu školu musí myslet. A každopádně já jsem jenom tímhle chtěla dokladovat, že jako to, abychom jako rezignovali na nějakou výchovnou funkci školy, se vlastně nedá, protože prostě ty děti i dospívající v tomhle prostředí tráví velké množství času. Ale co oni určitě, bych řekla, velmi dobře umí a chápou, a taky nám to doložili i výzkumy, je ten rozdíl mezi tou rodinou a tím, jakou funkci má rodina pro mě, jako pro dítě, pro dospívající, a jakou funkci pro mě má škola. Že dokážou i tehdy, když se tahle dvě prostředí úplně nesetkávají, v tom nějakým způsobem fungovat a každé to prostředí jim něco dává. Takže bych třeba v tomhle jako byla trošku nesouhlasila s učiteli, kteří třeba říkají, no jo, když on je z takovéhle rodiny, tak on potom nemůže dělat tohle nebo tohle, on nezvládne, tohle mu nejde. Když dáme těm dětem příležitost, tak někdy je to právě ta škola, která jim třeba dokáže poskytnout zázemí, které v rodině nemají. Kateřina Konrádová mluvila o výchově k určitým hodnotám. Tipnul bych si, že kdybychom tohle téma nadnesli na sociální sítě, tak velmi rychle dostaneme řadu ostrých reakcí v tom duchu, že každý si může myslet, co chce a že škola nemá co mluvit do formování nějakých hodnot. Je nějaká pro vás tedy hranice toho, kde je výuka pro všechny a kde už je nějaká ideologie? To je docela těžká otázka, se přiznám, nebo respektive já jsem, když jsem mluvila v té předchozí výpovědi o těch hodnotách, tak jsem se spíš i odkazovala k nějakým jako principům, protože prostě škola tím, jak to v ní funguje, tak ukazuje žákům, že je právě důležitá spolupráce, je důležité komunikovat, je potřeba umět řešit konflikty.
Takže to bylo spíš to hodnotové, o čem jsem jakoby mluvila, a je potřeba to žákům v té škole ukazovat, rozvíjet nějak ty dovednosti a kompetence, aby byli pak schopní jak ve svém jako profesním, osobním, tak občanském životě všechny tyhle ty věci uplatňovat. A co když už tady narazíte? Narazíte na rodiče, kteří budou říkat, já nechci, aby moje dítě s někým spolupracovalo. Moje dítě je nejlepší ze všech, nejchytřejší, moje dítě vždycky bude lídr a já ho nemusím učit nějakou spolupráci s dalšími. Co když na tomhle nenajdete schodu? No, přiznám se, že úplně nemám až tolik zkušeností přímo z učení nebo ze spolupráce jakoby s rodiči, jak se v takovýchhle situacích zachovat, takže možná poprosím klidně i kolegy nebo kolegyně o doplnění. Ta otázka směřuje k tomu, jestli tedy nacházíme opravdu nějakou společenskou shodu na tom, co v tomto ohledu děti učit a jak je vychovávat, pane Lepko? Já myslím, že je důležité pracovat nejenom s těmi dětmi, ale i s rodiči. A vždycky často používám takový výraz kruh, kdy vlastně spokojený rodič, respektive spokojené dítě, spokojený rodič, spokojený učitel, spokojený ředitel nebo zřizovatel školy. A je to o práci s rodiči. Ale vždycky se najde určité procento rodičů, který můžete vysvětlovat prakticky, věnovat jim spoustu času a stejně se nesetkáte s úspěchem a tam potom, pokud je to v řádu jednotek, tak prostě to, s tím se nedá opravdu nic dělat a nepřesvědčíte ty lidi. Ale pokud dobře s rodiči pracujete, mají ve vás důvěru, tak jste schopen opravdu jim vysvětlit spoustu věcí a vlastně namotivovat i ty rodiče k tomu, aby byli spolupracující co nejvíce. A tím pak se vám celá ta práce daří dobře. A pane Lepko, jaký je váš pohled na tu otázku, která už taky tady zazněla, do jaké míry škola může vychovávat a vzdělávat k tomu, aby třeba se nešířily bludy o očkování, dejme tomu? No, my jsme třeba zrovna u nás na škole měli takový projekt, který jsme udělali se studenty, kdy právě studenti vyhledávali informace o covidu, bylo to teda na jaře, kdy byly školy poprvé zavřeny, a nebo respektive po návratu studentů, žáků do škol. A ten projekt byl takový, že opravdu vyhledávali informace, vyhledávali dezinformace, třídili a snažili se vlastně rozklíčovat, proč se to děje, a na tom praktickém učení se, kdy pracovali s těmi daty, tak si ukázali, že vlastně spoustu informací, které jsou v oběhu ohledně covidu, jsou nesprávné nebo jsou lživé s účelem zmanipulovat lidi a vlastně učili se na tom, že vždycky je skupina lidí, která tomuto uvěří, podlehne a pak je schopna tyto prostě informace šířit dál. Takže přes praktickou stránku jsme se snažili s nimi pracovat. Kovi, váš pohled, fake news, dezinformace nebo prosté lži a nesmysly, může proti nim a má proti nim bojovat dobrá škola? No, přímo škola těžko říct, ale v těch hodinách je samozřejmě možné se zaměřit na ty konkrétní příklady. Přesně jak tady padlo, jak taková informace vzniká, odkud se bere, jaký je rozdíl mezi médii, která mají jasně transparentně uvedeno, kdo ten článek napsal, z jakých zdrojů čerpal, jestli to tvrdí vědci, nebo se to objevilo někde záhadně. Takže tohle samozřejmě může být zajímavé, projít nějaké teoretické příklady. Napadá mě třeba zrušení písmenka Ř a tyhle ty velmi známé dezinformace, které kolovaly v mediálním prostoru. Na nich se dá poměrně dobře ukázat, jak ten princip funguje. Hosty dnešní veřejné debaty zůstávají Kateřina Konrádová z organizace Učitel naživo, Jiří Kostečka, pedagog, autor učebnic českého jazyka, Karel Kovy Kovář, youtuber, který se zapojuje často i do různých vzdělávacích projektů, Lenka Krejčová, psycholožka, ředitelka Discentra Praha a Ondřej Lepka, ředitel sítě škol American Academy. Připomínám, že své dotazy stále ještě můžete posílat na adresu plus.debaty@rozhlas.cz. Veřejná debata Českého rozhlasu Plus. Už zde také zaznělo, že koronavirová krize ukázala nerovnosti v přístupu ke vzdělání. Je to problém, který není nový, ale zřejmě se ještě prohloubil. Už před rokem 2020 srovnání OECD ukazovalo, že ne všichni v Česku mají stejné šance. Jako příklad mohou sloužit víceletá gymnázia, dostat se na ně je často podmíněno spíše rodinným zázemím než studijními schopnostmi. Popisuje to třeba i Miroslava Federičová ze think tanku IDEA při ekonomickém institutu CERGE. Žáci vstupují do víceletých gymnázií ve velmi brzkém věku a teda taky rozhodují si o tom vstoupit na víceleté gymnázia kolem 11 let.
A je tudíž zřejmé, a data to taky potvrzují, že rozhodnutí, jestli se žák přihlásí, je do značné míry podmíněno jeho rodinným zázemím. Zde tedy vzniká ta první neefektivita. A ztrácíme talentované děti ze slabších rodin, kterým se nedostane od rodičů potřebná motivace a potřebné sebevědomí se na víceletý gymnázium přihlásit. A druhým problémem může být taky samotná příprava na přijímačky, která se kvůli nastavení systému a taky vysokému převisu poptávky spoléhá na přípravu v rodině. A totiž máme rodiny, které nejsou schopny poskytnout pomoc žákům při přípravě nebo nejsou taky schopni zaplatit různé kurzy. Žáci z těchto rodin jsou tudíž pak při přípravě na přijímačky značně znevýhodněni. Samotný proces selekce do víceletých gymnázií tedy vytváří neefektivní rozdělení žáků ve velmi brzkém věku, což dále významně zvyšuje nerovnosti v českém školství. Ale není to jenom ten samotný proces selekce, ale také nedostatečně kvalitní alternativy. Zde mám na mysli druhé stupně základních škol, které svým způsobem rodiče tlačí k tomu vzít ty vzdělávací dráhy svých dětí do vlastních rukou. A zde možná, že ještě víc alarmující je tím pádem vznikající selekce ne na víceleté gymnázia, ale již v předškolním a přijímaním vzdělávání. A způsobená je zejména velikými nerovnostami mezi školami, a to či už napříč regiony nebo uvnitř regionu. Tak to byla Miroslava Federičová ze Think Tanku IDEA. Třetí anketní otázku jsme položili záměrně v trochu provokativním duchu. Měla by se podle vás zrušit víceletá gymnázia? A výsledek této ankety na Twitteru je takovýto. Ano, zrušit, odpovědělo 25% respondentů, ne 75% respondentů. Pane Kostečko, jak vy se díváte na existenci víceletých gymnázií? Jsou spíše přínosem nebo opak? Mikrofon, prosím. Opět mikrofon. Pardon, ještě jednou. Já jsem na řadě takových gymnázií učil, takže snad můžu trošičku srovnávat. Já takhle, dvě věci. Ta první je, že já v naší hodně rovnostářské společnosti pořád nevidím, až na výjimky, v čem, že se rozevírají ty nůžky. Výjima tedy opravdu rodiny, které jsou, dejme tomu, sociálně tak slabé, že skutečně třeba si nemůžou dovolit to dítě na tom gymnáziu nějakým způsobem udržet. Protože ono je to trošku dražší třeba než základka. Samozřejmě pak je tam teda taky otázka některých vyloučených lokalit, ale pořád si myslím, že toto problém není. Problém je v tom, že osmiletá gymnázia vždycky byla a původně byla zamýšlena jako školy pro mimořádně nadané děti, nebo velmi nadané děti. A to by znamenalo, že by jich mělo být podstatně méně, protože teď na těch školách, na těch osmiletých gymnáziích je řada dětí, které mimořádně nadané nejsou a které by klidně mohly dál zůstávat na základní škole, na devítiletce. Čili já bych byl proto rozhodně nerušit, nechat je, ale omezit jejich počet tak, aby saturovali skutečně ty děti, kterým, dejme tomu, základní škola od toho druhého stupně už nemá moc co dát. Pane Lepko, vy jste ředitelem škol American Academy výběrových škol pro mimořádně nadané? Nebo pro ty, kdo si to můžou dovolit? My tedy v naší síti máme i 8-leté gymnázium, 4-leté gymnázium. Ale co týče American Academy, tak to je škola, která není výběrová. Je to škola, která dává šanci, protože tak, jak říká moje kolegyně, jedna ředitelka z našich škol, hodit do vody a nechat plavat, buď se utopí, nebo bude plavat, tak to opravdu funguje. Ono je hrozně těžké, totiž co se týče třeba těch 8-letých gymnázií, poznat, jestli to dítě je skutečně nadané, nebo jenom jestli se rádo učí. Ty děti se hrozně vyvíjí a dělají pokroky. A ještě zpět k American Academy, přijímáme děti, které prostě nemluví vůbec anglicky. A teď budeme mít i základní školu. A moje zkušenost z praxe z předchozí školy je, že i když to dítě nemluví vůbec anglicky, tak tím, že začne být v prostředí, kde jsou rodilí mluvčí, kde jsou další děti jiných národností, používají jiné jazyky, tak to opravdu jde tak strašně rychle po nějaké fázi, kdy to dítě má takové tiché období, jde to tak strašně rychle, že opravdu se naučí. Takže já jsem za to jako dávat šanci všem, kteří o to stojí,
A pak ať prostě a kteří si to můžou dovolit. A kteří si to v některých případech mohou dovolit, ano, samozřejmě. No a nepřispívá tedy i existence školy, jako je ta vaše, k nerovnosti v přístupu ke vzdělání? To je těžká otázka, protože vždycky to bude tak, že budou lidé, kteří si mohou zaplatit za školu, za kvalitní vzdělání. Já bych se nerad pouštěl do toho, jestli tímhletím přispíváme, protože my v tom moři těch škol jsme jakoby zrnkem písku, takže můžeme se na to dívat tak, že přispíváme tím, že nejsme dostupní úplně každému. Na druhou stranu je to opravdu těžké na tohle reagovat. No. Paní Konrádová, jak významným prvkem podle vás víceletá gymnázia jsou? Já můžu zmínit třeba známého edukačního reformátora Ondřeje Štefla, který pomáhal založit jedno z prvních. Dnes říká, že to byl obrovský omyl. Já bych chtěla právě doplnit tady kolegu Kostečku v tom, že ten původní účel osmiletých gymnázií byl opravdu, že to budou školy pro mimořádně nadané žáky, což by znamenalo, že do nich putují opravdu malá procenta podílu z toho populačního ročníku. Nicméně v té dnešní situaci, když se na to podíváme, tak v některých krajích na osmiletá gymnázia chodí třeba až 20% toho populačního ročníku, což je pětina, a to je opravdu jako velký podíl. Tak mají hodně nadaných. No právě, že ta data, která máme, tak ukazují, že nechodí na gymnázia děti na základě svého nadání, ale právě na základě toho, jak jsou jejich rodiče motivovaní, jak je v těch volbách podporují. Jedna věc je teorie a možná diskuse o tom, kdo a za jakých podmínek na víceletá gymnázia, a pak je tu praxe, kdy skoro každý rodič, který může, udělá úplně všechno pro to, aby se jeho dítě na ten víceletý gympl dostalo. Paní Krejčová, je to prostě daná situace, je to naše přirozenost, takhle to je a bude, nebo mělo by se s tímhle třeba něco dělat? Myslím, že určitě jako je danost a je to vlastně nezbytnost, aby rodiče měli zájem udělat pro svoje dítě to nejlepší, což nemusí být osmileté gymnázium. Jo. Ale v té obecné představě to tak možná věci. Je. V té obecné představě to tak možná je, že to nejlepší je víceleté gymnázium. No, to možná trošku souvisí ještě s tím, o čem mluvil Ondřej Lepka před touhle otázkou, že je hrozně důležité do toho školství vlastně vtáhnout i ty rodiče, aby ty školy a rodiny měly nějaké jako styčné plochy a o některých věcech víc společně hovořili, protože potom možná rodiče nebudou podléhat dojmu, že to nejlepší, co pro své dítě můžou udělat, je zapsat ho a dostat ho na osmileté gymnázium. Jo, což vlastně i v psychologii existuje takový jeden koncept, který se jmenuje jako obrácený efekt velké ryby v malém rybníce. A zkoumal se tady tenhle problém napříč různými světadíly a vlastně se ukázalo, že v tom školství jako velmi homogenní skupiny nejsou užitečné. Že vlastně tím tratí i ty děti nadané, i ty děti, které třeba nejsou tolik nadané. Že ta heterogenita, čili když jako není moc velkých ryb jedno malé rybníce, ale je tam velká, malá, střední ryba a tak se to tam všechno jako mísí, tak vlastně podporuje to učení vzájemné úplně nejlépe. Kovi, když přijedete třeba s nějakým svým vzdělávacím programem na víceleté gymnázium a do nějaké jiné školy, je to velký rozdíl? Nemůžu říct. Naopak, já mám velmi rád knihu Daniela Prokopa Slepé skvrny, kde o tom vzdělání a určité té stratifikaci, nerovnosti, případně tom sociálním kapitálu, který vychází z toho, že se člověk dostane na víceleté gymnázium, potom pokračuje dál. V podstatě, když jde dítě na víceleté gymnázium, potom pokračuje na střední vysokou školu, tak možná poslední moment, kdy se dělo v lavici třeba s někým, kdo potom půjde dělat tesaře, to je najednou velmi dlouhá doba. A právě ti, kteří zůstávají na těch základních školách a potom se třeba nedostávají na tak dobré střední školy, tak najednou ztrácí i ten sociální kontakt, najednou mezi přáteli třeba nemají někoho, kdo je právník, kdo je doktor, kdo jim může potom poradit s nějakou smlouvou. A to je další aspekt, který je často podle mě přehlížený, ale když jsem četl tu knihu, tak jsem si uvědomoval, jak je také důležitý, že vlastně pokud my rozdělíme přesně tyhle ty heterogenní skupiny, uděláme z nich homogenní, ty lepší, ty horší, tak to možná není takhle brzo úplně správně. A dokážu se ztotožnit s tím názorem, jakožto člověk, který nešel na víceleté gymnázium a je za to velmi rád, takže to množství dětí, které na víceletá gymnázia chodí, je až přehnaně vysoké a může to mít negativní důsledky. Kateřina Konrádová?
Já jsem chtěla jenom doplnit, že my vlastně i máme data, která ukazují to, že ta přidaná hodnota gymnázií ve srovnání se základními školami vlastně je relativně porovnatelná, což jsou data ze šetření Klaus. Takže to, když se tady bavíme o tom, jestli opravdu rodiče posílají svoje děti na víceletá gymnázia a myslí si, že to je ta záruka kvality, tak to tak vlastně být nemusí a ta data to ukazují. Myslíte potom třeba při přijímačkách nebo při maturitě nebo v jakém smyslu, že to je srovnatelné? No, ty závěry z toho šetření Klaus jsou takové, že když dítě, porovnávají se tam děti, které chodí na osmileté gymnázium a zároveň na stejné paralelní třídě na základní škole, takže ta přidaná hodnota toho, když člověk nastoupí do té školy a když s ní odchází, tak vlastně jakoby podobná jak u těch základních škol, tak u těch osmiletých gymnázií z hlediska těch nabitých vědomostí. Paní Krejčová, myslíte, že se vytváří jakési elitářství? Tím, když ty děti už, jak už Kovi říkal, ve velmi raném věku vlastně jdou do extra prostředí, že třeba oni sami, ty děti mají potom pocit, že jsou něco lepšího? To záleží na tom, jak k tomu staví ta škola. Já znám školy, které tohle, jako bych řekla, poměrně systematicky v těch dětech budují a přiznám se, že mě to trochu děsí. A jsou samozřejmě školy, kde na to tolik nehrají a prostě takovouhle tendenci k tomu elitářství nepodporují. A samo o sobě jako dneska jít na víceleté gymnázium svým způsobem trošku znamená to tež, jako že máme jedničkáře, dvojkaře, trojkaře, čtyřkaře a pětkaře ve škole, protože mi přijde, že opravdu ti, kteří mají ty jedničky, tak jdou na to víceleté gymnázium. Pane Lepko, pozorujete třeba u svých studentů nějakou takovou tendenci, jako my jsme tady na té výběrové škole, my přece jsme něco fajnovějšího? Já musím říct, já nejsem úplně v denním kontaktu se studenty, ale pracuji s našimi řediteli a bavíme se o tom a vlastně hodně práce směřujeme i na to, aby ti studenti byli vnímaví i k ostatním věcem a nejenom k tomu, aby se zaobírali tím, zda studují na škole, která stojí peníze nebo která je prestižní nebo není. A snažíme se prostě jim ukázat i jiné stránky života, že to není jenom o tom, kde zrovna v tu chvíli jsem. Ale já jsem chtěl ještě reagovat na ta gymnázia, kdy já to vidím zase zpět z té praxe ze základní školy, když opouštěli děti, odcházeli na víceletá gymnázia. Hrozně velký podíl tam hrajou přemotivovaní rodiče. Často rodiče, kteří vlastně sami neměli tu možnost jít studovat na gymnázium a projektují se do svých dětí. Tím dětem to často bylo úplně jedno, jestli budou na gymnázium nebo na základní škole. Ale protože maminka a tatínek řekli, a tam to ještě potom postupuje o krůček vejš, kdy nejenom, že na osmileté gymnázium, ale na prestižní osmileté gymnázium. Takže ty děti byly drillovány tím, aby se dostali na státní prestižní gymnázia, kde je převis obrovský, kde ta šance je velice malá. Takže se stávaly situace, kdy to dítě každý den mělo x hodin doučování a vlastně bylo na něj přenesená obrovská zodpovědnost, že to dítě je ten, kdo vlastně musí podat výkon, aby uspokojil ty rodiče. A to je prostě pro mě úplně něco, co je neakceptovatelné. Myslím si, že bohužel je to a bude to, ale vždycky jsem těm rodičům říkal, jako zastavte se, nadechněte se, uvědomte si, že to dítě prostě potřebuje cítit, že i když to nevyjde, takže se nic neděje. Jiří Kostečka se hlásil, tuším, že se to také týkalo rodičů? Takhle, týkalo se to jednoho slova, které tady padlo a které padá v těchto debatách prakticky vždycky, a to je slovo elitářství. Já se přiznám, že to slovo nemám moc rád a vysvětlím vám proč. Já jsem měl to štěstí, že jsem učil na dvou patrně nejprestižnějších gymnáziích v téhle zemi. Na Novém Porgu, tady jsme právě slyšeli pana Romana, a na 9 let jsem učil na gymnáziu Open Gate. A tam skutečně tedy, když pominu, že se tam dostávali díky nadacím i děti, jak se říká, ze sociálně nepodnětného prostředí, ale velmi nadané, tak tam skutečně se připravovala elita. To jsou absolventi, kteří potom jdou studovat na špičkové univerzity u nás i v zahraničí, ze zahraničí se vrátí a jednou potáhnou naši ekonomiku, potáhnou naši vědu, výzkum, medicínu a vlastně všechny obory. Každý národ potřebuje to, čemu se říká elita. A já bych byl hrozně rád, kdyby tohle slovo nebylo nadávkou. Ale jak jsem říkal, samozřejmě jedna věc je ta úzká špička, kterou taky musíme připravovat. A druhá věc je, že těch osmiletých gymnázií je opravdu hodně a poslední k tomu poznámka je ta, že řešení, které já vidím, je patrně v tom, že by se měly zkvalitnit základní devítileté školy. Ve chvíli, kdy ty budou opravdu fungovat tak, jak v tom už zmíněném Finsku,
tak potom ti rodiče nebudou mít tolik důvodů dávat dítě hned v 11 letech na 8-leté gymnázium a prostě tu základku dochodí. Já mám dva syny, kteří vychodili oba základku v malém městě, kde bydlím. Vůbec jim to nepřišlo divné, naopak byli tam rádi, byli tam spokojeni v kolektivu, ta škola má a měla svou kvalitu. Takže tam bych začal. U základek bych začal a pokud ty se zlepší, tak pomine vlastně přirozeně ten důvod, proč tolik dětí chodí na těch osmiletých. Není to tak, ale pane Kostečko, že ta víceletá prestižní gymnázia odsávají i ty lepší učitele z těch devítiletých škol? No, tak to asi ano. To asi ano, zejména pokud jsou soukromá, no tak samozřejmě v těchto případech ty platy učitelů jsou poměrně nesouměřitelné. Takže odsají. Jednak prostě proto, že se tam... Je tam prostě prostředí, to bych zacházel do podrobností, ale prostě to vybavení té školy je takové, že učitele osvobozuje, opravdu osvobozuje od různé dřiny v přípravách a podobně. Prostě přijdu, na počítači si připravím prezentaci, dám to tam přímo do dokyny, jak se říká, okamžitě to jde na tabuli, prostě to se nedá jako srovnávat s běžnou výbavou. Ale fajn, to jsou tedy ty opravdu elitní ústavy, já říkám, jsou zapotřebí, ale musíme v prvé řadě zlepšit kvalitu základek. Paní Konrádová, podle vašeho názoru měl by se nějak zásadně změnit i ten přístup, že v současné době i třeba mnozí rodiče chtějí od škol, aby děti připravili dobře na přijímačky. A ty děti se vždycky učí na nějakou zkoušku. Srovnávačky, přijímačky a tak dál. Je to dobře takhle oddělovat ty stupně, aby se jak si ten potomek naučil dobře na tu jednu zkoušku? Tak já myslím, že tohle téma zase navazuje na tu naši předchozí debatu, kdy jsme se bavili o kurikulu nebo o takzvaných rámcových vzdělávacích programech, protože to jsou ty materiály, které udávají, co se má ve školách učit. A samozřejmě testy, které zmiňujete, ať už to jsou jednotné přijímací zkoušky nebo maturity, jsou velmi jako důležité v tom systému, ale zároveň by měly právě vycházet z těch rámcových vzdělávacích programů. Takže by to všechno mělo být souladu, pokud učitelé připravují vlastně žáky podle rámcových vzdělávacích programů, tak by je měli připravovat i ty na ty závěrečné testy. S testováním a zkouškami úzce souvisí téma klasifikace. Už Lenka Krejčová říkala, někdo má jedničky, někdo dvojky, někdo pětky. Potřebuje české školství nějak zásadně přehodnotit systém klasifikace, jak ho známe? Často zase můžeme slyšet o tom, jestli by bylo vhodné úplně upustit od známkování, ku příkladu, paní Krejčová. No já nevím, jestli se ptáte úplně té správné osoby, protože já jednoznačně jsem proti známkám, už jsem to řekla mnohokrát při různých příležitostech, takže možná v tomhle trochu hodím jako, do toho pomyslného ringu nějaké, nebo spíš toho ten červený hadr vytáhnu na toho býka. Takže známky ne? Já si myslím, že ty známky opravdu, jako pro mě asi klíčové je, co ty známky to dítě naučí. Když se bavím o učení dětí, tak mi jde primárně o to, aby se rozvíjeli, aby se opravdu něco naučili. Ve všech možných formách, v jakých to je vůbec v té škole možné. A opakovaně se mi prostě stává a vidím to a zažívám to, že ty známky jako takové to dítě fakt naučí toho strašně málo nebo možná vůbec nic. Není problém v tom, že někdy rodiče chtějí ty známky? Já totiž také jsem slyšel už rodiče, kteří říkali, no to slovní hodnocení v tom já si nevyznám, to je dvojka nebo to je trojka. No ale jsme zase zpátky u té komunikace s těmi rodiči, protože to je, bych řekla, něco, co je jedna z takových jako z mého pohledu typických charakteristik českého školství. Takhle se to dělalo vždycky, tak to takhle budeme dělat pořád dál. A kdybychom tímhle způsobem uvažovali jinde než ve školství, tak možná pořád pereme na valše a jezdíme na s koňskými pohony. Prostě nějakým způsobem ten vývoj probíhá a možná jenom
nutné to nastavit tak, aby to pro všechny bylo srozumitelné a přijatelné, aby chápali i rodiče, co to znamená, když mají ti žáci nějakou jinou zpětnou vazbu nebo se učí nějakým jiným způsobem, než za využití těch známek, protože oni ty známky chtějí, protože jsou na ně zvyklí, ale vlastně jim samotným to taky neřekne, co se mají s tím dítětem třeba doma učit, nebo jak mu mají pomoct, jak ho mají podpořit. A mnohdy jim to ani neřekne úplně stoprocentně, jestli to dítě má nebo nemá dispozice k nějakému typu školy. Prostě když, je to známka, kterou dal nějaký učitel. Když Lenka Krejčová mluvila o svém kritickém postoji ke známkování, tak Karel Kovikovář pokyvoval, taky se vám nezdají známky já si myslím, jako že dobrý motivační prvek? Říct si, co ta známka znamená. Pokud je to něco, co může toho žáka motivovat, tak je to v pořádku. Pokud je to něco, co ho nutně jako demotivuje, nebo ti učitelé se vyžívají v tom, že dávají ty špatné známky a dávají to tomu žákovi sežrat, pak je to asi špatně, ale já jsem až asi na výjimky toho, že se třeba známkovalo ve výtvarné výchově, jak někdo stvárnil svoji myšlenku ideální krajiny, nebo v hudební výchově, kde se známkovalo, jak někdo zpívá před tabulí, tak jsem sám jakožto žák se známkami nikdy úplně problém neměl. Mluvíte s člověkem, který měl jako jediný ze třídy dvojku z výtvarné výchovy. Pane Lepko, jak to máte s klasifikací a se známkami u vás na školách? Na našich školách je vlastně hodnocení, které má dvě části. Část je to, co ten student se naučil, jaké má znalosti, a druhá je vlastně přístup, motivace a další prvky, které vlastně činí celkově potom to hodnocení. Tím, že jsme mezinárodní škola, tak je to trošku jinak. Ale já bych možná osobní postoj ke známkám. Já sám na sobě vidím ten vývoj. Když jsem začínal kdysi učit, tak prostě byly hlavně známky a slovní hodnocení se dávalo dětem, které měly nějaké problémy, aby si jim nemuseli dávat ošklivé známky. A vlastně ani já jsem z té fakulty nebyl připravený na to, jak hodnotit ty děti, že existuje formativní hodnocení, že existuje organizovat třídní schůzky v tripartitě, kde sedí rodič, učitel a dítě, kde si všichni společně povídají, a rodič často kouká, co má vlastně doma za potomka, protože tak se doma vůbec neprojevuje, a vlastně odkrývá to ty další stránky té osobnosti toho dítěte a dokáže to i nasměrovat v tom, jak s ním dál pracovat. To samé sebehodnocení, to se děti učí, nebo měli by se učit od začátku školní docházky, ale ještě nadstavba tomu je umět ohodnotit někoho vedle mě, nějakého kamaráda. A to jsou prostě věci, které všechny přispívají k tomu, co jsme tady zmiňovali, že vlastně škola by měla nejenom učit znalosti, ale měla by i vychovávat tu výchovnou složku, ty postoje, hodnoty, a to celé prostě dohromady je. Takže za mě známky jsou nevypovídající. Známka jednička může být jednička, že umím úplně všechno nebo trošku toho neumím, co to vlastně je. Takže za mě určitě už dneska vůbec známky ne, a spíš hledat jiné formy hodnocení, protože ty jsou daleko víc vypovídající. Pane Kostečko, předpokládám, že jste za svoji kariéru absolvoval řadu debat i s rodiči o klasifikaci jejich potomků. Jaký je váš pohled? Nespočet. A absolvoval jsem taky obojí druh hodnocení, jak slovní, tak známkové. A upřímně, já jsem pro známky nebo pro kombinované hodnocení. Pro známky ne z toho důvodu, že se to tak dělalo, ale prostě proto, že se mě v řadě případů ta známka osvědčuje jako určitý stupeň, kterého ten žák dosáhl. On tomu rozumí, já tomu rozumím. Je pravda, že je jednička a jednička, to je fakt. Ale to snad tolik nevadí. To slovní hodnocení si myslím, že by se osvědčilo na prvním stupni, minimálně řekněme do třetí třídy, ale možná i do té páté třídy. Ale víte, ono má řadu úskalí, o kterých se moc nemluví. Já třeba jsem češtinář, takže pevně věřím, že nemám problémy s formulací. Ale opravdu se mně stalo, že když jsem psal 85. hodnocení, tak jsem se prostě začal opakovat. A najednou jsem zjistil, že to slovní hodnocení moje je zhruba stejně nevypovídající jako ta známka. A já daleko spíš bych slovně hodnotil tím způsobem, že kdybych měl co říct, no tak si toho žáka, toho dítě prostě pozvu do zborovny a tam mu ústně řeknu v podstatě slovní hodnocení. A když by byl tedy opravdu nějaký závažný případ, tak si pozvu prostě do školy rodiče a tam to slovní hodnocení udělám tváří v tvář. Oni můžou reagovat, zatímco na to moje slovní hodnocení na vysvědčení reagovat nemůžou. Aby to nebylo ruční hodnocení potom. Prosím? Aby to nebylo ruční hodnocení potom na místo slovního, to by bylo problematické. Ano. Takže je to, říkám, oboje má svoje nedostatky, ty tady padly jednoznačně. Takže znovu myslím si, že tak do třetí třídy asi to slovní hodnocení smysl má.
anebo kombinované a slovní, ale od těch vyšších ročníků a na střední škole už bych buď známkoval, anebo bych šel na procenta. Tak a pojďme prosím ke kratičkému výhledu do budoucna a poučení z toho, co nám ten rok teď ukázal. Paní Konrádová, ta základní otázka, je to, co teď prožíváme, příležitost k pozitivní změně, nebo se dostáváme do nějaké velké krize ve vzdělávání? Tak já bych ráda byla na závěr pozitivní, takže co se dá například vyzvihnout z té pandemické situace, je to, že třeba učitelé se velmi zlepšili ve svých digitálních kompetencích. A to se týká samozřejmě i žáků, nejenom učitelů, ale tak to si myslím, že je jakoby velmi pozitivní a můžeme to vnímat jako příležitost. Zároveň nebyla bych tolik pozitivní v té otázce socioekonomických nerovností, kde vidíme, že opravdu ty dopady uzavření škol a toho, té situace, která tu je, jsou opravdu velké. Takže tam si myslím, že budeme opravdu ještě dlouho se vyrovnávat tu situaci, která tady nastala. A ještě jsem chtěla doplnit vlastně úplně v úvodu, jak jsem tady zmiňovala tu zahraniční studii o tom, jaké dopady uzavření škol mají, tak jenom jsem chtěla říct to, že v zahraničních zemích se většinou snaží o to, aby upřednostnili všechna jiná opatření a až úplně nakonec zavřeli školy. Zatímco u nás mi přijde, že tento přístup bohužel není. Paní Krejčová, jak to vidíte vy s tím, jestli tedy uvidíme tu sklenici na půl plnou nebo na půl prázdnou? Já bych ji ráda viděla na půl plnou a byla bych ráda, ale určitě to zase je otázka i nějakých jako systémových řešení. Kdyby tahle situace připravila možnost, když to řeknu úplně banálně, oddělit zrno od plev, že bychom si uvědomili, co jsou ty klíčové momenty, na kterých jako stojí za to stavět to školství a co vlastně se ukázalo díky tomu roku, který probíhal úplně jinak, že vlastně nepotřebujeme v tom školství, abychom se začali držet toho, co opravdu dává smysl a co je užitečné. Kdo by měl tuhle debatu vést a moderovat, ale tedy o tom... No tak v zásadě bych řekla, že asi kdo jiný než ministerstvo školství. Pane Kostečko, jenom krátkou jednu, dvě věty. Je ministerstvo školství podle vašich dosavadních zkušeností schopno takovéto debaty oddělit, jak řekla paní Krejčová, zrno od plev? Já teď opravdu nevím, jestli mám na závěr říct něco, za co patrně něco schytám, ale současný minister školství je nejhorší. Nejhorší minister školství, jakého jsme měli od roku 1988. A zatím si stojím, já to vidím v praxi. A jestli jste se ptal na ten COVID, tak skončím taky pozitivně. I přes neschopnost naší vlády a ministerstva školství se ukázalo, že se české školství nezhroutilo a že fungují jak učitelé, tak žáci a fungují čím dál líp. A to je, si myslím, hodně, hodně pozitivní věc. Učitel a autor učebnic českého jazyka Jiří Kostečka, děkuji vám, že jste byl naším hostem. Naschledanou. Děkuji. Kateřina Konrádová z organizace Učitel naživo, děkuji, že jste přišla. Děkuji. Karel Kovy-Kovář, youtuber, který se účastní i různých vzdělávacích projektů, děkujeme, že jste byl naším hostem. Děkuji za pozvání. Lenka Krejčová, psycholožka, ředitelka Discentra Praha. Děkuji za rozhovor a za účast v debatě. Já děkuji za pozvání. A naším hostem byl také Ondřej Lepka, ředitel sítě škol American Academy. Děkuji, že jste tu byl s námi. Děkuji za pozvání. No a taková byla tedy další veřejná debata Českého rozhlasu Plus. Už teď připravujeme další. Nevíme, jestli už třeba tou dobou bude moci přivítat živé publikum. Doufáme, že ano. Pro tuto chvíli se od mikrofonu loučí Jan Bumba. Následují další zprávy.